Tak jo. Takže ahoj, já jsem adminka Saty a... Bože, ne. Takže... můj bože... Proč jsem to vymyslela? Proč? Toto nemůžu a nechci se vidět, jak vypadám. Ok. Takže ahoj, já jsem adminka Saty a... Dneska jsem... O můj bože, já prostě nemůžu tyhle věci dělat, nemůžu, proč? Já bych nemohla být v televizi. Takže ahoj, já jsem adminka Saty a dneska spolu budeme dělat odpovědi. O můj bože, já jsem se nepřevlíkla. Protože to předtím. Já se bojím ještě. Jo, to by mohlo být dobrý. Budeme vidět ten notebook. Možná kousnout, ale nevím, to tam je. Takže se podíváme, jaké jste mi připravili otázky. Už teď se bojím. To se bojím, doufám, že to natáčí. O můj bože, jestli to nenatáčí, tak se vážně budu skočit. První otázky máme od slečny Nicole Rossové. Určitě víte, kdo to je. Dobře, pro to, co neví, je to adminka Majky. Otázky jsou, kdy nám konečně ukážeš ten nákrčák? To je první otázka. Ze 3. Kdy ukážu nákrčák? No, nevím. Až ho budu používat. I totiž teď hlavně hodně přiježďujem a takhle, takže ten nákrčák, no, v budoucnu. Teď se chci soustředit na to, aby fakt chodili, šlapali jak hodinky. Krom toho Frankyček je naprosto brutálně, strašně šíleně moc nabitej. Takže nevím, jak by to úplně dopadlo na tom nákrčáku, ale třeba dobře, no. Prostě pokusím se ho vyfotit co nejdřív, ale asi to bude spíš jako takový, jenom že se ani na něj ani nevleze, jenom abyste viděli, jak to vypadá na tom koni a takhle. Druhá otázka je, kdy konečně dojedeš za Majky? Až se spolu domluvíme. No, musíme si najít nějaký volno, kdy máme společný volno a kdy máme obě volno. Vy se mi budete všichni smát. Budete si říkat, co ty, to je to nejhorší na světě. Horší video jsme v životě neviděli. Já se budu zahrabat a skočit si a nevím co všechno. Otázka je, naučíš Majky pořádně western? Naučím, budeš nejlepší westerňák, proč se pořád... Nic. Já se pořád koukám do toho, kam se koukat nemám, se koukat sem na vás, ano, ahoj, Satinka vás zdraví, jubi. Budete nesnášet. Další otázky máme od slečny jménem Natálie Schovánková. Jsou to 4 otázky. Ne, pardon, to bude asi déle. To je hodně otázek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 otázek od slečny Natálie Schovánková. Co děláš za školu? Dělám Biskupské gymnázium J.N. Neumana v Českých Budějovicích. Je to jen tak pro info, nejtěžší škola v Českém kraji a jedna z 10 nejtěžších škol v České republice. Teda, Ježišmarja. Gymnázií jsem chtěla říct. Škol je, to ani nepočítám. Proč ne? No, mě totiž to k westernu táhlo od začátku
ale měli jsme Toníka, takže jakoby ten byl prostě z začátku hlavně na tu Anglii a celkově časem jsme dospěli k tomu, že do westernu se nehodí, když jsme ho prostě vytrénovali a takhle. Tak ty quartry, painti a upy, no to je prostě klasický westernový plán. Neříkám, že to nejde, prostě taky znám koně, křížence, chladěse, který prostě natřel to spoustě drahým quartrům a tak dále. A je to asi hodně o té povaze toho koně, no, nebo jakoby o tom jeho duchu, nebo já nevím, jak bych to řekla, teď budu znít jako nějaká, ježiš, ne, jako nějaká prostě divná osoba. Ne, budete spíš říkat, jak já jsem kráva. Už to nemusím opakovat, kurva, nebudete si to říkat, určitě to nebudete říkat. Ne, nebude. Jo, dokončím to. Western prostě se mi zdal od začátku takovej volnější a že to, jakoby, já to nechci, aby to vyznělo špatně, no, oproti Anglii, ale že ty koně tak nesvazuje prostě. Ale samozřejmě je taky spousta lidí, nebo spousta, no právě, že jako ne úplně spousta lidí, kteří jezdí tu Anglii fakt dobře a tak, jak by se měla a není to o prostě takový to vložně furt takhle jet napnutý, úplně strašný a mně přijde, že tomu koni to prostě není takový, nemusí to být úplně příjemný, no. Oproti tomu ten western, že jo, jako já Kida jezdím čistě jenom na nohách, on na hubu vůbec prostě jediný co, takže případně to překládání otěží teda, ale nějaký tahání nebo něco takového to vůbec, absolutně, jako on na to vůbec nereaguje. On vlastně maximálně tak, když si chce trošku pomoct při shromáždění, tak trošku, ale spíš taky prostě to má naučený na nohy, no. Všechno je o nohách. A o sedu samozřejmě. Jsem úplně odbočila od otázky, že jo, určitě jo, no, je to jasný. Western. Vrátím se k tomu, proč western. A já už jsem to vlastně celý řekla, že jo, já jsem tomu akorát přidala něco, no, dobrý. Doufám, že to stačí, že budeš spokojený. Jak to, že mám tak boží vlasy? To je milé, to je milé, to je milé. Dávám záběr na své boží vlasy. Ťuk. Ťuk zpátky. Ježiš, to bude vypadat tak naprosto debilně. Ne, já bych nemohla být youtuberka, ani blogerka, ani nic podobného, bože, to ne. Z jakého jsem kraje, z Jihočeského. Konkrétně Budějce. Doufám, že teď mi nezačne nikdo stalkovat. Co tě dovedlo ke koním? Já jsem je prostě měla odmala ráda a upřímně ani nevím. Jo, teď jsem si vzpomněla. Taťka vlastně jednou z Německa přivez takový katalog a byl v tom jednorožec s vozem. A mně se to tak strašně líbilo, ta hračka, a od té doby prostě všechno koně. Koně, já jsem nikdy nechtěla paměnky, prostě všechno koně. A prakticky asi od 2 let, to mám ráda od 3, protože to jsem viděla fakt takhle dobře. A další je Niky Spamová. Doufám, že jste Pam. Doufám, že nikoho neurazím, nikoho nechci urazit, jo, já jenom nevím, jak se to čte. Jak dlouho jezdím, už to bude 7 let, za chvilku. A když spíš, bojíš se, že tě zabije gumová kachnička? Gumová kachnička? Nechci gumovou kachničku. Barbora Landovská. Jak dlouho máš kluky? Tady tu otázku, když jsem se poprvé přečetla, tak jsem chtěla říct, že nemám kluky. A pak mi samozřejmě, no prostě, zase jsem to pochopila úplně jinak a pak jsem to pochopila, dobře, jak to bylo myšleno. Takže máme, ježišmarja, půl roku, už, je to tak dlouho, asi jo. A Frankyho asi rok a půl. Ne, počkat, to určitě ne. Ne, to ani náhodou. Asi rok, podle mě. Frankyho, protože teď mi budou 4 a my máme od 3, takže rok. Čeho se nejvíc bojíš?
Nevadí, že to nebude od koní, doufám, že ne. Ale já se nejvíc bojím ztráty blízké osoby, to je můj naprosto největší strach. Ať už ztráty jakoby nějak fyzicky kvůli nemoci, smrti prostě a takhle. Tak i jakýmkoliv jiným způsobem, to je. Já jsem hrozný závislá, hrozný. Zažila jsi někdy opravdu krizovou situaci u koníků? Jakoby až přímo úplně krizovou. Já myslím, že jako opravdu krizovou situaci jsem ještě nezažila. Zažila jsem spoustu míň krizových situací, kdy se třeba kůň spínal u kováře, nebo kdy nám prostě utekli koně, museli jsme je jet hledat na těch koních, co tam zůstali. Pak, ježišmarja, toho by bylo hrozně moc a já teď skoro nic nevybavím určitě. A fakt toho bylo hodně, jakoby takových těch míň krizových. Ale vyloženě jako prostě, že by třeba umřel nějaký kůň, třeba, že bylo něco zajelo, nebo prostě nějaký takový fakt špatný věci, tak to se mi stalo, díky bohu. Ani nestane. Poslední otázka. A ten nákrčák, ty ho snědla, že si nám ho zatím neukázala? Jo, já žeru nákrčáky, pokud mi budete chtít nějaký poslat, vůbec se nebudu bránit. Klidně napište do zpráv, já vám moc ráda dám adresu a můžete mi posílat nákrčáky, protože já. Barbora Bučková. Chceš začat? Pardon, já neumím. Můžu to zkusit třetí. Chceš začat soutěžit? Aspoň rekreačně. Aké máš jiné záľuby okrem koní? Chci začať soutěžit. Jo, je to tak. Jo. Jako dřív jsem na to absolutně nebyla, ale teď mě to ku podivu nějak jako, jsem si říkala, že by to nebylo špatný, takže uvidíme. Jiný záliby, takže cvičím, tam mám takovej svůj sportovní koutek, mám tam docela dost věcí, mohla bych přestat říkat takovou tu klasickou podložku, činky a co to tam, elektronický švihadlo a pak tam mám takový speciální disk, na kterém si takhle točím a prostě je to strašně dobrý. Pak tam mám ještě takový kolečko, se kterým se zase takhle cvičí a prostě je všechno možný. A jo, další, moje velká záliba je focení, to fakt jako miluju hrozně moc. Moje vlastně dva největší koníčky jsou focení a koně, ježdění a všechno okolo koní. A další moje záliba je čtení. Učení není záliba. Když se to dělá často, bohužel. A ještě hraní lolka. Někdo hraje lolko? Kika Blizňáková. Jak ses dostala ke koním? Neříkala jsem to už někde? Jo, to dovedlo ke koním, to už tam. Kdy bude vyhlášení soutěže 14.1.2016. Proč to tu říkám i rok, abyste si nemysleli, že si vymýšlím. A totiž někdy, jak trénuješ s koňmi. Určitě jo. Vlastně já jsem měla natočený i ten trail, já jsem říkala mamce, aby mi ten trail natočila. Myslíte, že mě natočila? Ne! Já jsem se tak strašně těšila, až se podívám na to video a teď tam prostě nikde nic. A mě to tak mrzelo. Hrozně. Takže máme natočenou mamku, demoliční Denču. Máme natočenou i mamku ze země, to už není demoliční. Ale já tam nejsem bohužel ani jednou, ani s Frankiem ze země, ani s Frankiem ze sedla, ani s Kidem ze sedla. Nic, bohužel. Ale určitě se chystám, plánuju natočit naši práci. Tam máme Kačka Kačí Klašková. Tvůj nejhorší pád s koněm? Můj nejhorší pád byl z Platona, našeho bývalého koníka, a bylo to kvůli tomu, prostě stalo se to na pastině, když mě mamka vedla na něm na ohlávce bez sedla
A já jsem si nevzala helmu, což jsem si myslela, že jako jenom byl nakonec, ne? No, a on ne. Prostě těch pár metrů, on najednou vyskočil, z ničeho nic, teď úplně pelášil. A při tom, co vyskočil, tak já jsem vylítla a spadla jsem na záda a na hlavu. No a vzhledem k tomu, že jsem neměla tu helmu, tak jsem měla otřes mozku, naštěstí jenom otřes mozku, mohla jsem myslet něco se zádama, že s páteří, nebo já nevím s čím. A nebo i s tou hlavou jsem si mohla nějak roztřískat, takže jsem fakt ráda, že jsem měla jenom ten otřes. Můj nejhorší zážitek u koní? Oj bože, to je asi to samý, můj nejhorší zážitek neexistuje. Já jsem vždycky o koní ráda. Akorát s tím otřesem to je asi ono, no. Co tě přimělo začít jezdit? Já bych řekla, že je to pořád jakoby to stejné, jako jsem odpovídala už předtím, jak jsem se dostala k těm koním. Jupi! Ale tu máme Sandra Štrálová. Čeho chceš s komi dosáhnout? Já mám velký cíl. Tak jako chtěla bych se dostat na nějaký závody a hlavně mám za můj velký cíl prostě takový to klasický přátelství s tím koním, jak za tebou úplně přiběhne a je takový prostě jak pejsek a takhle. Myslím, že to musí být úplně skvělé. Jdeš někde s Frankiem na opěka závody ve westernu? Jo, určitě jo. Nejhorší pár z koně už jsem říkala. Jak jsi začala jezdit, to už jsem taky říkala. Taká Hruštincová. Chtěla bys si někdy koupit ještě nějakého koně? Jasný. Ne, já bych chtěla... já nevím. Jako teď momentálně bych určitě žádného dalšího nechtěla, protože stačí, že mám jezdit tady ty dva. A jako ono to zabere už tak docela dost času. Obdivuju lidi, kteří stíhají jezdit třeba 5 koní, jako to si fakt nedokážu představit, aby to bylo prostě nějak kvalitní a nebylo to prostě jenom nějaký jako vybenčím prostě. To jako ty jo, obdiv. Takže teď bych určitě žádného dalšího nechtěla, ale třeba někdy budoucnu, no. Jako maximálně 3 bych chtěla mít i jako dospělá, víc určitě ne. Já jsem někdy Anglii, dlouho jsem jezdila Anglii, 4 roky jsem jezdila Anglii, western jezdím kratší dobu než Anglii, 3 roky. Skyjo, jaký je ti pohodlnější styl, Anglie nebo western? Teda pardon, není tam styl, jestli je mi pohodlnější Anglie nebo western prostě. Takže jako jak kdy, asi western, ale ta Anglie je prostě taková ňuňu, já ji mám ráda, i když prostě třeba mám zpět jako Anglie. Ale mě přijde taky super, jako. Já do budoucna plánuju taky jako anglický sedlo občas, teda anglický sedlo koupit a občas prostě dát nějakého z koníků a aby byly takový všestrannější. Para Silverly. Jak dlouho jezdíš? Už jsem říkala, teda to 7 let. Daleko to máš ke koní. Pěšky půl hodiny a autem 3 minuty, 2 minuty. Půl hodiny, protože já jsem pomalá, víte, já jsem prostě půl hodiny počítám moji šneči. Často jezdíš? Tyjo. Teď se budu snažit téměř každý den, abych je brala fakt často. Ale předtím, jak jsem měla ty zdravotní problémy dlouhodobě, tak to bylo jako dost na huby, no to se nejezdila skoro vůbec. Jaký je důvod, že je... pardon, tady. Otázka, která doufám není moc soukromá, jaký je důvod, že teď jezdíš Ikida? Bohužel, prosila jsem rodiče, stále vám to nemůžu říct, ale časem určitě řeknu, ale prostě teď se to ještě nesmí úplně všude jako rozmáhat, i když spousta lidí už to ví, protože jsou moc chytrý, anebo prostě pár lidem jsem to i řekla, ale zatím to prostě nemůžu říkat úplně veřejně, to určitě ne, prostě zatím jenom jako těm pár lidem, kterým fakt věřím, že by to nikomu neřekli. Až řeknou rodiče, jo, můžeš, tak já vám to hned řeknu. Budete se radovat s náma. Co děláš i mimo koně? To už jsem říkala, že jo? Jaký máš zvířata? 2 koně, 2 kočky, 2 psy. Co bys chtěla dělat v budoucnu?
k práci zubašku. To už mám strašně dlouho jasný a prostě zubaška se mě z toho drží, takže jo, zubašku. Probíhá focení, když jdeš někoho nafotit. No nevím, jak normálně prostě. Normálně tam přijedu s foťákem, máme většinou domluvený už, kde chceme ty fotky dělat, jestli chceme prostě třeba někde v lese, na louce, v obojím, nebo naopak třeba někde prostě, jestli mají nějaký krásný altánek, no, to mě napadlo teď. Prostě víme předem kde a jestli tam třeba budou nějaký zvířata, tak to taky vím. A kolik tam bude. Jakoby si už plánuju předem, co a jak budeme dělat. A mě to teda strašně baví takhle jezdit ty lidi fotit, protože pak vědět, jak jsou nadšený z těch fotek, to je úplně úžasný. A upravovat to a prostě dělat ty lidi krásnější a to je moje prostě. Jo, a to byla otázka stačný Káťa Soukupová. Tu máme Viktorie Králová. Jak dlouho jezdíš? Skoro 7 let. Ábelová, ukážeš nám ten nákrčák? Bohužel nemůžu, je u koní. Takže až ho vyfotím na koni, hned ho tady budete mít. Takže doufám, že aspoň jako někdo to pustí a třeba někdo to dokonce i dokouká, tak to budu fakt ráda, jako protože prostě ta vaše podpora a to, že mě sledujete, každý like pro mě strašně moc znamená a úplně největší radost mám z toho, když prostě třeba teď jsem viděla, jak jste si ten dlouhý příspěvek celý přečetli, prostě fakt docela dost lidí, teď už myslím, že přes 40 a to je jako, já vím, jak jsou lidi jiný, jo, i já občas, takže to jsem fakt ráda, že jste to takhle přečetli a tak. Nebo komentáře, to úplně taky naprosto zbožňuju. A prostě jakákoliv vaše podpora, vaše aktivita je úplně naprosto skvělá a jste nejlepší. Tak zatím, papa.